Dobrý den, jmenuji se Daniela Kovářová a dnes si v závěrečné části výkladu o advokátovi budeme povídat o odměně za poskytování právních služeb. Naším pramenem pro dnešní výklad bude zejména zákon o advokacii a advokátní tarif. Jako doplňujícím zdrojem budou etické předpisy, a rozhodnutí kárných senátů a stanovisko sekce pro advokátní tarif, což je poradní orgán České advokátní komory, na který se běžně obracejí nejenom advokáti, ale i klienti a soudy, když potřebují stanovisko k otázkám odměňování. Na začátku je třeba rozlišit dva druhy vztahu mezi advokátem a klientem. První případ je situace, kdy klient vyhledá advokáta a uzavřou smlouvu o právním zastupování. Taková smlouva nemusí být uzavřena písemně, může být ústně, mailem, faxem a podobně. Důležité je odlišit tento první typ vztahu od druhého vztahu a tím je situace, kdy advokát je určen klientovi na základě ustanovení soudu. Třetím případem doplňujícím je určení advokáta Českou advokátní komorou. To je situace, kdy klient nemůže najít žádného advokáta, který by mu poskytl právní pomoc. A v takovém případě Česká advokátní komora konkrétního advokáta určí, nicméně oni dva spolu potom uzavírají smlouvu, tak jak bylo řečeno v tom prvním případě. Takže pro další výklad je třeba si vždycky uvědomit, jestli jste nebo klient, jestli je klientem ustanoveným anebo klientem zvoleným na základě smlouvy. Jak vypadá konstrukce odměny? Odměna advokáta se řídí právními předpisy, které jsem zmínila v úvodu. Základní povinností advokáta, která pokrývá i jiný vztah advokáta a klienta, to znamená předmět právní pomoci, je povinnost mlčenlivosti. Povinnost mlčenlivosti je v zákoně o advokacii formulována tak, že advokát je povinen dodržovat mlčenlivost o všem, co se doví při poskytování právních služeb. Takto obecná povinnost samozřejmě pokrývá i všechny informace o advokátní odměně. Druhou povinnost, kterou vidíte vedle mě na tom slajdu, je povinnost, podle které advokát nesmí lhát a musí jednat čestně. I tato povinnost se vlastně vztahuje na ujednání o odměně. Advokát nesmí mlžit, nesmí zamlčovat skutečnosti.